Vážení cestující, osobní vlak číslo 3845 společnosti České dráhy ze směru Olomouc hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 9 hodin 51 minut přijede ke 4. nástupišti. Vlak zde jízdu končí. Osobní vlak číslo 4036 společnosti České dráhy ze směru Vyškov na Moravě. Pravidelný příjezd 9 hodin 55 minut přijede ke 4. nástupišti. Vlak zde jízdu končí. Rychlík číslo 890 Hradišťan společnosti České dráhy ze směru Luhačovice. Pravidelný příjezd 9 hodin 49 minut přijede ke 2. nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 9 hodin 51 minut. Stanice Přerov. Osobní vlak číslo 3845 společnosti České dráhy ze směru Olomouc hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 9 hodin 51 minut přijel ke 4. nástupišti. Vlak zde jízdu končí. Prosíme, vystupte. Stanice Přerov. Rychlík číslo 890 Hradišťan společnosti České dráhy ze směru Luhačovice. Pravidelný příjezd 9 hodin 49 minut přijel ke 2. nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 9 hodin 51 minut. Rychlík číslo 890 Hradišťan společnosti České dráhy ve směru Olomouc hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 9 hodin 51 minut odjede od 2. nástupiště. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Stanice Přerov. Osobní vlak číslo 4036 společnosti České dráhy ze směru Vyškov na Moravě. Pravidelný příjezd 9 hodin 55 minut přijel ke 4. nástupišti. Vlak zde jízdu končí. Prosíme, vystupte. Osobní vlak číslo 3846 společnosti České dráhy ve směru Rokytnice u Přerova, Brodek u Přerova, Grigov a Olomouc hlavní nádraží odjede od 3. nástupiště. Pravidelný odjezd 10 hodin 6 minut. Osobní vlak číslo 4037 společnosti České dráhy ve směru Běžky, Chropyně, Kojetín, Nezávislice a Vyškov na Moravě odjede od 4. nástupiště. Pravidelný odjezd 10 hodin 0 minut. Vážení cestující, osobní vlak číslo 4037 společnosti České dráhy ve směru Běžky, Chropyně, Kojetín, Nezávislice a Vyškov na Moravě odjede od 4. nástupiště. Pravidelný odjezd 10 hodin 0 minut. Osobní vlak číslo 3846 společnosti České dráhy ve směru Rokytnice u Přerova, Brodek u Přerova, Grigov a Olomouc hlavní nádraží odjede od 3. nástupiště. Pravidelný odjezd 10 hodin 6 minut. Osobní vlak číslo 4037 společnosti České dráhy ve směru Běžky, Chropyně, Kojetín, Nezávislice a Vyškov na Moravě. Pravidelný odjezd 10 hodin 0 minut odjede od 4. nástupiště. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, osobní vlak číslo 3846 společnosti České dráhy ve směru Rokytnice u Přerova, Brodek u Přerova, Grigov a Olomouc hlavní nádraží odjede od 3. nástupiště. Pravidelný odjezd 10 hodin 6 minut. Osobní vlak číslo 3846 společnosti České dráhy ve směru Rokytnice u Přerova, Brodek u Přerova, Grigov a Olomouc hlavní nádraží
Pravidelný odjezd v 10 hodin 6 minut odjede od 3. nástupiště. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu.